Tak fajn, Adam Bayer, Sokol, Cota, Popravaný Husku, Pinkas a Hezman. Tak kdo nám tam jde jako první, právě, že nechat Adam nám již jako první za ní v těsném závěsu. Petr Hezman, co dál? Pak tam vidím Benátky a Pohnice. Tak, do lidí dvojáček, točíme to sem ke mně. Zpátky na hlava, první jestli stále Richard Adam, místo druhé. Petr Hezman, dál tam máme 23, Matyáš Pinkas, dál 35, Ondra Popel, s nima 95, Adam Rožovský 61, to je Kuba Sokol a 101, Tobias Flyer. Takže celá linka, máme první.